Sport je výborný nástroj pro hubnutí, odreagování a dokonalou relaxaci. A pokud vám aktivní odpočinek není cizí, je dobře, že se díváte. Začíná pořad Praha v pohybu, u kterého vás vítá Markéta Pospíšilová. Dobrý den. V hlavním městě se uskutečnil už 24. ročník pražského maratonu. Jeden z nejkrásnějších běžeckých závodů světa se běžel historickým centrem metropole, podél Vltavy i různými pražskými čtvrtěmi. Centrum Prahy opět zaplavily tisícovky nadšených běžců v čele s elitními atlety z celého světa. Na start 24. ročníku pražského mezinárodního maratonu se postavilo téměř 10 tisíc závodníků, kteří ze staroměstského náměstí vyrazili na více než 40 kilometrů dlouhou trať. Proběhne se celkem 7 pražských mostů, což je taky úžasný, běží se podél Vltavy. Myslím, že ty výhledy jako na spoustu památek jsou krásné. Trasa je velice krásná pro všechny a také táhne více a více cizinců a polovina startovního pole právě přijela z ciziny. Praze to přinese obrovskou, jak se říká, vizibilitu, ale samozřejmě i příjem do pražské kasy, protože kromě teda běžců, tak samozřejmě s nima přišli i rodina, případně přátelé, kteří jako bydlí v hotelích našich, takže je to pro Prahu samozřejmě také příjem. Má to význam především také pro propagaci hlavního města Prahy ve světě. A to já myslím, že je neocenitelné, protože ten dnešní závod bude se přenášet do několika desítek zemí světa. Pro vítězství si nakonec doběhl Galen Rupp s časem 2 hodiny 6 minut a 7 desetin. Stal se tak prvním Američanem, který ovládl pražský maraton. Prostě jsem jen běžel. Zkoušel jsem utočit delší dobu, ale mezeru jsem našel až pár kilometrů před cílem. Je to skutečně velmi těžké zvítězit, jsou to opravdu špičkoví borci. Je perfektní, že jsem vyhrál a zabil svůj nejlepší osobní čas. Součástí pražského maratonu bylo také mistrovství České republiky. S časem 2:17 v něm dokázal zvítězit Jiří Homoláč a kvalifikoval se tak na mistrovství Evropy v Berlíně. Chtěl jsem vyhrát, na trati už jsem místama pochyboval, musel jsem si tady odskočit a i před 30. kilometrem, ale nakonec se to zlomilo a začalo to jít a doklepl jsem to na tom prvním místě mezi českými běžci. Nejrychlejší ženou na trati se stala Etiopanka Kiturová, z českých žen pak 41-letá běžkyně Petra Pastorová, která na této trati získala svůj čtvrtý titul. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Po dlouhé zimě zahájilo svou činnost lanové centrum na Libeňském ostrově. Pražané si tak mohou ověřit své fyzické síly při zdolávání překážek v několika metrech nad zemí. Lanové centrum Domu dětí a mládeže hlavního města Prahy na Libeňském ostrově zahájilo letní sezónu. I když na první pohled se zdá, že lezení ve výškách je extrémní záležitost, tomuto sportu se mohou věnovat nejen dospělí, ale i děti od 8 let. Děláme programy jak pro rodiny s dětmi, máme tu programy pro školy a máme tu taky 3 kroužky, které jsou vlastně celoročně, si tady děti každý týden na hodinu a půl chodí zalíst. Při lezení ve výškách jsou zapojeny téměř všechny svaly, proto je potřeba se před výstupem řádně protáhnout a rozhýbat. Začínáme nějakýma hrama na rozhýbání, pak je nějaká rozcvička, protažení, aby si neudělal nějaké zranění. Zájemci si mohou ověřit své lezecké schopnosti na 9 překážkách ve výšce 8 metrů nad zemí. Důležité je mít dobrého parťáka, který vás zjistí. Super. V podstatě je to o té důvěře, což je jako taky super, že se naučí důvěřovat navzájem, protože opravdu vlastně svěřují, když někdo na tu překážku leze, tak dá se říct, že svěřuje život tomu, kdo ho jistí.
Kromě lezení si zde mohou zájemci vyzkoušet i plavbu lodí nebo kánojí po Vltavě a podívat se tak na velkoměsto z jiného úhlu. Do vodáckého oddílu se mohou přihlásit děti od 4 let. I zde je příprava nedílnou součástí výuky. To, co je zcela nezbytné a na co samozřejmě spousta rodičů, když si jednou za rok vyrazí s dětmi na vodu, zapomíná a co zanedbává, je nějaká bezpečnost. To znamená, co dělat, když se ta loď převrhne, a teprve potom, co tady tohoto zvládneme, tak v tu chvíli s nimi můžeme vyrazit na vodu. Libeňský ostrov neposkytuje jen sportovní vyžití a odpočinek. Rodiče s dětmi mohou využít i letní příměstské tábory. David Vilček, Televize Praha. Chuchelské závodiště ožilo prvními klusáckými dostihy v letošní sezóně. Pro diváky bylo připraveno celkem 7 dostihů. Tím hlavním byla velká dubnová cena magistrátu hlavního města. V Praze ve Velké Chuchli odstartovala letošní sezóna klusáckých dostihů a o chvíle napětí rozhodně nebyla nouze. Do tribun tak usedli nejen fanoušci dostihového sportu, ale i sázkaři nebo rodiny s dětmi. Chodíme pravidelně na tyto dostihy, atmosféra je to velmi napínavá, protože si myslíme, že klusácký sport je velmi zajímavý. Já jsem poprvé tady, já se dřív byla na Pardubickém a se strašně příjemně, samozřejmě zajímavé a krásné počasí. Chodím pravidelně. Ale dnešní atmosféra není dobrá. Proč? 4x vracený start, to se mi nelíbí. Je to pěkné, klusácké dosti jsou pěkné, škoda, že nejsou víc rozvinuté v naší republice. Dobrá atmosféra, dosádost diváků přišlo. Prvním letošním dostihem byla cena Metropolitní televize Praha TV. V tomto klání na 1670 metrů zvítězil Jaroslav Chrastina a radost měl hned dvojnásobnou. Pokořil totiž stávající rekord v kategorii tříletých klusáků. Rekord držel tříletých koní Oceán Al, 16-1, tak jsem si říkal, kdyby ten kůň zaběhl okolo 16, tak budu velice spokojený, a utěkal ještě líp 15-7. V hlavním dostihu, tedy ve velké dubnové ceně magistrátu hlavního města Prahy, zvítězila Alena Tvrzová s číslem 2 a překvapila tak nejen bookmakery, ale i svého otce, který vše s napětím sledoval z tribuny. Jasný, protože to nikdo nečekal, jo, protože jsme čekali, že vyhraje Jindra jako zeď můj, a bylo to naopak. V hlavním dostihu se představil i dlouho očekávaný 9letý americký hřebec NATO Dream s číslem 5, který je rekordmanem v běhu na kilometr. Natálie Forsterová, Televize Praha. Říká se mu Železný muž a patří mezi nejzářivější hvězdy americké baseballové ligy. Řeč je o Colu Ripkenovi, který je držitel rekordu v počtu odehraných utkání v řadě za sebou. A právě tato baseballová legenda zavítala do naší metropole, aby se zúčastnila přednášek pro trenéry i hráče a také tréninků českých juniorských baseballistů. Po návštěvě Japonska a Číny historicky poprvé v Evropě navštívil Cole Ripken Prahu, kde během svého programu měl možnost srovnání tréninku českých a amerických baseballistů. My exposure to the kids here in the Czech Republic is Trénink v Čechách se velmi podobá tomu v Americe. Mají tu dobrý postoj a všechny atletické dovednosti. Snaží se tu dobře učit hru, takže mi to připadá velmi podobné. Jedná se zvláště o malé děti a ta úroveň tam je hodně vyvážená. Hvězda americké baseballové ligy, jehož rekord čítá 2632 utkání v řadě, navštívil Prahu v rámci jedné z mnoha oslav 100 let vzniku Československa. K tomu se váže také historie baseballu u nás. Můžeme začít tím rokem 1921, což je těch 100 let. Potom byli vlastně po osvobození, speciálně na tom Plzeňsku, kde bylo osvobození vlastně americkou armádou, a my začátek toho moderního baseballu dáváme do 60. let. My jsme slavili asi 50 let organizovaného baseballu před pár lety. A jak se vlastně slavnému baseballistovi u nás líbilo? Je to nádherné město. Nádherné místo s velmi přátelskými lidmi. Ačkoliv není baseball u nás moc rozšířený, návštěva Cola Ripkena určitě přilákala nové zájemce a fanoušky tohoto sportu. Pro Televizi Praha Jaroslav Šetlík. Pořad věnovaný pražskému sportu je u konce. Vy ale nezoufejte, už 24. května vám nabídneme nový díl. Do té doby se mějte krásně a nezapomínejte sportovat. Jarní počasí k tomu přímo vybízí. Sportu zdar!